až dosud žili na vysoké noze. A nic je nemůže rozhodit. Já zvládnu všechno. Ježiši, co to děláš? Až na setkání s realitou. Za co mě trestáš? Buď ticha. Tady pracovat odmítám vůbec, jako vůbec, ne. Nejste žádný nadřazený druh, vy jste úplně stejně normální lidi jako oni. Tohle byla taková léčba šokem. Tváří v tvář životní realitě se postaví Zlatá mládež. Taková škola života. Si začínáme uvědomovat ty priority. Premiéra ve středu večer na Jedničce.